dobrý večer, anebo den, to záleží, jak chcete. Sedím ve sklepě jednoho opravdu starého domu a chystám se vám vyprávět jeden příběh o jednom velmi starém domě. Napsal ho pro vás pan spisovatel Šimon Paták. Jmenuje se to O domácím pozdvižení. Mám to tady před sebou, budu vám hodně číst. Jdeme na to? Dům, o kterém vám budu vyprávět, má na schránce napsané číslo 15 a stojí v ulici Březová. Tahle ulice ubíhá podle aleje Bříz, kde dřív ještě za císaře pána a taky po něm rostly prý jabloně. Každá dávala místním 10 muší jablek, rok co rok, a podle toho se tady říkalo na moštárně. Pak se chvilku říkalo cidrvajn. No a nakonec, protože místní nechtěli psát na tabule třída jablečné brigády, tak jabloně pokáceli a vysázeli Břízy. A tahle ulice, tahle čtvrť, to je pěkné místo k životu. Všemu se tady daří. Mladým maminkám co chvíli přibude rozesmátý uzliček a těm starším je vozí k pochlubení jejich dcery. Stalo se ale, že pár z čísla 15 Broukalovi, kteří už dva takové uzličky měli, v jednom to zatím mrkalo a tiše si to broukalo, druhý už capal a natahoval prstíky, tak tenhle pár, že se přestěhuje do většího města a dům v Březové ulici prodá. A byl to nějaký dům? Co dům? Vila to byla. Samý štuk s šikmou střechou a balkonem do zahrady plné vážných a mlčenlivých keřů. Dům to byl o třech poschodích a ještě půdě s kamenným schodištěm a velkými lustry. No prostě jedna krása. Tak jednoho rána, když byla manželka s dětmi na návštěvě u tchyně, zastavil před domem starý automobil, z něj vystoupila nejdřív noblesní dáma, už sice v letech, ale při chůzi se nesla jako pěna, a za ní pán s šedými kníry a kloboukem jako gentleman z černobílého biografu. Zvonek zvoní a žebrý se jdou podle inzerátu podívat na dům, co se tady prodává. Mile a pěkně mluvili. Bylo by lepší, kdyby vám žena dům ukázala, ona ho dostala věnem. Povídá jim na chodbě Matěj Broukal, ale nedá se nic dělat, provedu vás já. Vede je domem. Ukazuje pokoje a vypráví co a jak, že tímhle oknem je za dobrého světla vidět až k náměstí a tu tam se v zimě sedává u krbu, že tady je největší klid a z ulice sem nedolehne žádný zvuk a tudy, že se jde nahoru na půdu. A postarší manželé koukají, přikivují, usmívají se, ale nic neříkají. Prošli takhle všemi patry a zastavili se zas zpátky u hlavních dveří. Tu se ta dáma s bílým fyží spiklenecky usměje, koukne po manželovi, ten zamrká očíčkama a konečně se zeptá, co takhle nějaké šramocení po nocích, to tady máte? Matěj kouká jako blázen. Nebo dveře? Co večer zavřete a ráno je pokaždé najdete otevřené, přidá se paní. Matěj jenom krčí rameny. To jsou mi požadavky, letí mu hlavou, ale nechá si to radši pro sebe, nechtěl ty lidi urazit. Tak víte co, tady máte naši adresu a zeptejte se manželky, třeba bude vědět ona. Dodává na odchodu paní a Matěj zůstal stát celý zmatený v prostřed chodby. Ty, Janičko, zkusil to opatrně druhý den, když se mu žena vrátila od matky. Máme mi u nás doma nějaké šramocení nebo
dveře, co nezůstanou zavřený, když dává člověk pozor? Žena se zamračí. Jak tě to napadlo? Tak jí Matěj povyprávil, kdo se byl podívat na dům a na co se ho ptali. A dodává Janě lístek s adresou. Jana neřekla ani slovo. Sedla a napsala dopis. Když nalepovala známku, zeptala se jenom, a jinak se jim náš dům líbil? Jo, jo, kývne Matěj, a protože nerozumí, co a jak, čeká. Jana zaběhla za roh ke schránce a když se vrátila, vzala Matěje za ruku a šup po schodech nahoru až ke dveřím na půdu. Tak a teď už mi to koukej povědět. Matěj se trochu zlobí, protože jemu se nic nevysvětlí. Jen počkej, však sám uvidíš, mávne Jana rukou a otevře dveře. Najednou je kolem cítit stáří a vyschlé dřevo, v nose lechtá prach a chřípí se nespokojeně kroutí. Pčík! Matěj odfoukl pavouka pod trámem a potrhal mu síť. Jana jde najisto, až úplně dozadu. Půda je tmavá, žárovka tu sotva mžourá. Tady Matěj snad nikdy nebyl. Tu máš. Jana podává velikou krabici z hnědé lepenky, prachuje na ní na dva prsty, že skoro nejde přečíst písmena na víku. No jo, když tady se píše neotvírat, brání se Matěj. Ale Jana rozmotá provázek, co je utažený kolem pixly a u všech všudy na dně krabice vypukují z fialové peřinky 4 hlavičky. Ale nejsou to žádné hezké hlavičky. Takové šeretky to jsou ošklivky, bradavičnatky, tady olezlé a tamhle olisalé, nosaté nebo ušaté s nafouklými tvářemi. Jedna má vysoké nafialovělé čelo, druhé kouká zdásný žlutý zub, ale všechny spokojeně odfukují a ze spánku dělají jenom takové tenouké Vstávat, poručí Jana. Na Matěje se vyloupnou 4 páry žlutých oček. Hlavičky se zahýbou a zívají, hlasy mají pištivé a nepříjemné, jak brblají, když lezou z peřinky. Proč nás budíš? Budeme se stěhovat a prodáváme to tady, vysvětluje Jana. A Matěj zatím jenom poulí oči na ty 4 fujtajblíky, co se batolí ven z krabice. Lidé se po vás ptali, asi vás chtějí v domě, takže vstávat a do práce. Ale pidižvíci reptají, jsou škaredí, že by se jeden bál, aby od nich nechytil smrt, ale přitom se hašteří jako vrabci. Slíbila s nám, že můžeme spát. A už by hupsli zpátky do krabice, ale Jana přibouchne víko a zahrozí prstem. Mucu! Ani nápad. K domu pořád patříte a můžete být rádi, že o vás někdo stojí. Přijdou se na vás podívat, tak koukejte být ve formě. A šmitec! Jana si uměla dupnout jen, co je pravda. Byla to taková ženská jako břitva. Tak se stalo, že do domu číslo popisné 15 v Březové ulici se vrátili domácí rarášci. Byla to taková strašidýlka, co se tam nastěhovala, už když dům postavili. Ale pak se s Janou domluvila, že přestanou dělat neplechu a uložila se do krabice na půdě. V každém starém domě, jak říká encyklopedie menších bubáků a strašidlounů, se několik takových stvoření drží. A tak se není co divit, že starší lidé jsou na ně někdy zvyklí. Pozítří před domem na ulici znovu zastavil automobil. Mezitím uvnitř Jana pobíhala s koštětem a proháněla rarachy z pokoje do pokoje. Raz, dva a koukejte se snažit, protože oni jakoby náhodou pořád usínali v květníku nebo pod kobercem a byli úplně malátní. Pozor! Rozkázala Jana jako generál a klepla násadou o parkety. Bum! Jak zazvoní zvonek? Předvedete, co ve vás je, jinak si mě nepřejte. Pitvoříci bázlivě zasalutovali a každý honem na své místo. Udělalo to
kling, klang. A Jana se hrnula otevírat. Přivítala pána a paní a už je vedla domem. U prvních dveří seděl připravený dveře skříp a jen co Jana vzala za kliku, nastavil rty a foukl do pantů, tak jak se to má, aby pěkně zavrzali. Jen to trochu cinklo. A když Jana hodila nasupeným očkem do kouta, stařičké strašidlo právě šmejdilo po zemi, kam se mu od pantů odrazily falešné zuby, když tak snaživě fouklo. Vedla tedy pána a paní do kuchyně. Tam byl ve dřezu připravený cmrndálík. Nabíral do svých velkých tváří vodu a cmrndal po lince a na dlaždičky. No jo, ale když nabíral po druhé, klouzlo mu to a milý cmrndálík zahučel do výlevky. Žblunk. Zlobil se a sakroval, jenže roura ho vcucla až do kolene a tam se rarášek zapasoval k zapadlé lžičce. A i když páčil a kroutil se, co mohl, všechno marné. Jana přijde do kuchyně, rozhlédne se, vidí trochu vody na sporáku a kredenc je zmáčená, ale na tu potopu, co nakázala, je to takové nic. To už měla pořádný dopal. Postarší manželé se sice usmívali, ale nic neříkali a zvědavě kolem rejdili očima, asi jestli nezahlídnou nějakého bubáka. To už Janě zbývá jenom vzpříčenka. Nabídne manželům něco k občerstvení a jde pro vidličku a nůž, vezme za ucho zásuvky a už se těší, jaký vzpříčenka zasekl zevnitř, ale ten ve tmě a tichu usnul, zahrabaný do dezertních lžiček. V Janě to zlostí zabublalo. Zbledla, až dostali manželé strach, jestli prý jí není zlé a scháněli čpavek. Ale to už jí to zase pustilo a jenom se smutně posadila na židli. Vypověděla staršímu páru, co a jak, co pro ně měla připravené, aby se jim dům líbil a chtěli ho koupit. A pak dodala, jo, rarášci už patří do penze. A strašidla, ta začala vylézat, když se všechno takhle provalilo. Dveře skříp vytáhl cmrndálíka a vzpříčenka zíval a vedl ponožkožera, který se nahoře pustil do fuseklí. Ale asi mu k stáru začala nějaká raraší alergie na umělinu či co. Měnil barvu jako semafor, nos měl oteklý a z pusy mu visel kus nedojedené silonky. Ale to přeci nic. Usmála se paní a mateřsky pohladila ponožkožera po hlavičce, co se zrovna barvila do azura. A pak povídá Janě, že ona se svým mužem, totiž s tím pánem, chtějí založit útulek pro přestárlá domácí strašidla, zrovna taková jako tahle. Stačí nám, že se tu rarážkům dobře daří, povídá pán a plácli si. Za týden se Jana s Matějem a se svými dvěma usměvavými uzličky přestěhovala a pán s paní si ze starého domu přivezli svá strašidla a strašidla svých známých a jejich známých a jejich známých a tak dále. Zkrátka celou spoustu strašidel do odpadu oslizníčka, do podkroví šramotníka, pak prachvíříka, co střádá smetí a rozsypává ho z měšce, muchlala do šatníku a dveřboucha. V tmavém koutu ve sklepě se zabydlil chechtal a za komínem meluzína. A spoustu dalších, kastrolníka, vodní kámen, plísníka, absídia, svědníka, strž židlíka i hejkala z nedalekého lesa tam vzali na byt, když dostal kašel a potřeboval chvíli klidu. Tak tam společně žili staroušci, pidlužmáci a tropitelé domácích pohrom a pán a paní se o ně starali, ponožkožera krmili bavlnou a za šupšákovi nosili brejličky, protože je pořád někde zapomínal.
to je vlastně všechno. V Březové ulici se pořád všemu dobře daří a lidé tam žijí spokojeně. Moji milí, tohle je konec příběhu, který pro vás napsal pan spisovatel Šimon Peták. Je to dobrý příběh, laskavý, na dobrou noc. A kdo už musíte spát, zavrtejte se do peřinky a spěte. Už spíte? To je moc dobře. Ale je tu ještě někdo, kdo nespí? Někdo, kdo vydržel a rád by věděl víc? O příběhu z Březové ulice ještě ledaco svým ve fofru to řeknu. Třeba se vám to někdy bude hodit. Je to ale trochu pro starší, jestli to nevadí. Předně chci vyjasnit, že domácí potvůrky jako dveře skříp, vzpříčenka, ponožkožer, šramotník, však víte, to jsou bytosti, s nimiž se dá docela dobře žít. Máte-li aspoň trochu nadhled a smysl pro humor, mohou se z nich dokonce stát vaši dobří přátelé. V příběhu, který jste před chvílí slyšeli, ale jednají nejméně dvě další kouzelné bytosti. Patří k úplně jinému druhu. Žádní domácí rarášci. Tihle patří mezi strašidla, mezi obludy. Žijí člověku za krkem a je velmi těžké je odhalit a zbavit se jich. Opravdu. Za krkem paní Jany se usídlila bytost ve starší literatuře zmiňovaná jako Commandus Buzer. Dnes se jí říká šéfičák. Všechno chce řídit a dovede rozkazovat, to byste koukali. Postupně zamotá každému život až k pláči, každému i sobě. A pan Matěj, když byl malý, skočil mu za krk ňoumus. Kdo má za krkem ňouma, o tom se říká třeba, kam ho postavíš, tam ho najdeš. Nebo taky, to je takový mouchy, sněste si mě. Kdo má za krkem ňouma, málo kdy se taky na něco zeptá. Hrozná věc. Janě i Matějovi z příběhu přeju, aby našli sílu zbavit se těch svých oblud. Každý to může dokázat. A vy pozdravujte své domácí rarášky, až je někde uvidíte. A dejte si bacha na obludy. Někdy zase na viděnou. A teď už pro všechny dobrou noc.